Davide, tak dneska úžasný zápas. Zastavili jsme, dá se říct, Zlín, který měl šňůru 7 výher v řadě. Tak co na to říkáš? Jo, tak každá série jednou končí, no. Známe to všichni, takže dneska se nám povedlo utnout tu jejich a takovým, si myslím, odpovědným výkonem. Měli jsme tam chvilky, kdy nás Jarda výborně podržel a dokázali jsme potom ve třetí třetině odskočit a úplně to uklidnit a ten zápas jsme zvládli, si myslím. Ty si to vlastně odstartoval tím třetím gólem, protože jinak to bylo 2-1. Vypadalo to v tu chvíli všelijak, ale potom jsme odskočili, tak jak bys popsal ten svůj gól? Já si přiznám, že mě se tam nějak, ke mně se dostal půměr ve středním pásmu, já jsem se tam vykřížil na modré s Vašanem a mě pustili až na kruhy, tak jsem to zkusil vystřelit a konečně mi to sedlo po dlouhé době a trefil jsem to, že jsem za to strašně rád a snad se to teď nastartuje zase víc, ty góly. Teďka nás bude čekat repre pauza, takže úkol asi odpočinout, dobře potrénovat a vrhnout se na tu finální část. Jo, tak určitě chceme v repre pauze zapracovat na věcech, ve kterých máme pořád trošku nedostatky. Takže hlavně potrénovat obranné pásmo a posunout se tady trošku v rozehrávce pod tlakem. A tady na to musíme zapracovat asi nejvíc aktuálně a tedy pro pauzy jsou na to hodné, že na to má člověk čas a může to v těch tréninkách zapojit